Právě jsem si udělala proces, kde jsem si uvědomila, jak moc je důležitý pracovat s přítomností, která nás v tom daném okamžiku propojí s tím, co potřebuje ještě takzvaně doléčit nebo douzdravit. Je vždycky nejdůležitější opravdu se podívat na to, co v tom daném okamžiku tě trápí úplně nejvíc. Mě to pojmenovat tím, že to umíš pojmenovat. Můžeš s tím začít pracovat. Uvedu příklad. Týden mi nezavolal muž, který se mi líbí. A já mám pocit, že nejsem dost dobrá, proto mi nezavolal a tak dále. Takže jsem si pojmenovala to, že možná jsem udělala něco špatně, nejsem dost dobrá. Takže s tím egem vlastně začít pracovat, protože v duši vlastně vím, že jsem dobrá a mám se ráda. Ale dokážu přes mysl, dokážu si vlastně sugerovat, že nejsem dost dobrá. Takže se obrátíš, jdeš na hlavu, vlastně na kolena, na hlavu se postavíš a pracuje s tím, prodýcháš to a vlastně začneš pracovat s tím, s tou přítomností. Ta přítomnost, tím prodýchávání tě vezme do různých sfér tvýho života, který vyplavou, různý věci tam vyplavou. Většinou se napojím i na jiný, takový globální informace. Když vidím, jak to funguje u jiných žen, který vidím přes svoje praxi, tak vidím, jak lehce padáme do toho tématu. Nejsem dost dobrá. Uvědomuji si, jak obrovsky rozsáhlý tohle téma je. Vlastně mě popadá bezmoc. Je to možné vůbec tohle změnit, když takhle všechny přemýšlíme. Teď už je to o tom, jak přemýšlíme. A když vidím, kolik nádherných a fantastických a umných žen všude kolem mě je, který kolikrát proto, že necítí svoji vlastní vnitřní dobrotu, jdu do takové sebe destrukce, že to vypadá, až, jak nazval můj učitel Ruslan, prodávají vlastní orgány proto, aby se zavděčili. Takže já v podstatě pracuji s touhle svojí vlastní situací. Rozdejchám to a vlastně dneska se mi podařilo pravdu vyčistit a uvědomit si velmi rychle, že se to vůbec nemuselo týkat mě, že je to možná jeho nepřipravenost, že to možná je úplně jinak. Mimochodem mi přišel vlastně i sen, že mám být trpělivá, takže vlastně jenom jsem si vzpomněla zase při tom procesu, že potřebuji být trpělivá. Když přijde návštěva, tak taky přece nečekám, kdy hned zavolá a jestli půjdeme znova, jestli uděláme znova návštěvu. A to vše se děje s mužem, kterým jsem se začala jenom vídat. Ani jsme spolu neměli žádný sex. Dovedete si představit, když pak si myslím, že máte sex? To je obrovský přivázání. Obrovský. A je to obrovský pro vás nebezpečný. Protože tam už začne opravdu podvědomá práce toho, že se začneme chovat jako manželky. Takže opravdu ta přítomnost nejvíc uzdravuje v tom, že si v té přítomnosti zvědomíme, co nás teď nejvíc trápí. Přes ten proces si vyčistíme všechny části, které kdy s tím byly spojený, nebo které s tím mohou být spojený v globálu. A potom je dobrý prostě jít a usadit to. Dneska, když jsem si sedla a začala jsem tu druhou část toho procesu afirmace a potvrzování si, že jsem důstojná žena, že je bezpečné otevírat své srdce, bezpečné projevovat svoje emoce, tak tam opravdu doslova mě začalo bolet o srdce. Protože opravdu probíhá otevírání srdce
probíhá otevírání toho krunýře, který nás držel v pozici nebýt vidět zranitelnou. Mě to doslova bolelo. Rozdejchala jsem to, viděla jsem, že to bolí, ale věděla jsem taky, že to je, protože se to otevírá a že jsem opravdu jako žena připravena vést tím, že je bezpečné projevovat svoje emoce. Tak jsem tady hodně brečela a nahlas. A hodně to pomohlo. No a ve třetí fázi už jsem byla v klidu. Už jsem si opravdu byla vědomá toho, že je to bezpečný být ženou. Že to zvládneme. Nějak jsem si nedávala vizualizace něčeho jiného, jenom jsem začala být obrovsky v klidu a obrovsky v důvěře. A prosila jsem, ať je mi dána větší důvěra. Ať je mi dána větší důvěra. A tímto posílám i důvěru vám.